Takže zdravím všechny u mého prvního videa z kanálu Double. A naším prvním gameplayem bude hra Happy Wheels. Takže se hned tu dáme. Už jsem si tady nastavil Auto Everyone, Sort Rating and Upload this week. A půjdeme na první kolo, který se jmenuje Jetpacks. Jetpack vs Spikes. Je to od autora The Real Thing 76. Teď si můžeme přečíst ještě ten koment. Super Speed Jetpack 9 needed some fixing, so I had to take it down and upload this one. It will be back up soon. Thanks. OK. Tak, jak vidím, nope, crap, bad, nope, poor. Oh. No, dobře. Enter the Bayou. Oh, ho. Cože? What the fuck? Se mi ulomí hlava a vůbec nevím jak to. OK. Hele, hustý. Tak. No pojď sem ty svině. Oh shit. Dobře. Další kolo hotové. Jinak, what the fuck? Jinak tímto videem se chci představit. Můžete mi vlastně říkat Ondřej, můžete mi říkat totální pošut, můžete mi říkat jak chcete. A teď vůbec nevím, co mám dělat. I make great animation, so get an animation for me to create in the replay section. Make sure that this isn't out of my handling of creation. Thanks for playing. Aha. Takže dáme do nail free fall. If you can win without injuries, save or play. Dobře. My zkusíme. Jo. To jsem vždycky rád. Wow, ty vole. Haha. Ty vole, už jsem myslel, že mi to zaseká hlavu. Mě to úplně rozdrtilo a ne. Tyjo, to je jako párátko. Tohle je špatný! Ne, to jsem nechtěl. Ne! Načkat, dobře, držím se popelnice, tam mi možná pomůže. Popelnice. Tu prčice. Záchod. Já chci něco. Mám už skoro rozsekanou levou nohu. Teď se nesmím. Ne. Hezky. Já jsem jako odpad. Padl jsem jako odpad. Naked Girl Glitch. OK. Perverzáku. OK. Proč to mám jako, že zapíchlý v hlavě? Já to nechci mít zapíchlý v hlavě, tak to nemám helmu, do prdele. No. Taky jsem vás chtěl, tak vám teda spíš chci říct, že se pokusím natočit to, co mi napíšete. Klidně mi napište nějakou hororovou, abych se mohl trošku polekati a zasmáti. Ne, počkej, já už nemám svého synka. Synku, kde jsi? Aha, tak synku, čau. Promiň. Ještě jednou. I don't know what to say. Nevíš co říct, jo, já vidím jenom ten tvůj výraz. Co si děláte prdel?
mi to úplně rozseká. Dobrý, OK, končíš. The time lab. The CIA has pinpointed the location of a time machine to a laboratory here in Jerkface City. Use a machine gun equipped helicopter to destroy it before it is used to destroy the universe. No, dobře. Takže my jdeme na to. Všechny tady rozsekáme. Počkat, já nemám vrtuly. Dobře. Jet Wall Deluxe. It's my first level, so I hope you enjoy and iterate for. Počkej. Promiň. JB, One Direction. Noob. Bad. Good. Oh. Oh. Ano tak. Dobře, potřebuji svého synka. Ne. No tak. Já nemám ruce, to je v hajzlu. Ty krás. Bitch, please. Ještě to dávám. To easy, Chuck Norris. Dobrý. No problem. Jo. Jo, dal jsem to. No shutting down. Okay. No, já jsem si to přečíst. One of those, the companies in Smochu Media, are shutting down their company on the 31st of March. Jim stays, help please, ignore the cover dramatic message in the preloader from Smochu Media. Oh no. Now to make this you'll have a few points. Ano, má angličtina velice špatná. To si budete říkat. Počkat. Ne! Pojď sem ty trotla. Dobře. OK. Ještě. Dělej. To jsem fakt takový noob, že nedám nějaký good, co to díkem. Ale no tak. Jo. To bylo krásný. Quite impressive. Quite impressive. Jo. Ty vole. Ještě jedno. Yes. 100 sekund. Sword Throw Yellow. OK. Takže to asi všichni znáte. Máme tady kill list, target. Dobře. Sorry. Ne! Tolik. Tak to ne. Já nechci. Nevím, jestli... Jo, trefil jsem. Triple quadra penta. Promiňte jsme. Ty vole. Jsem. Nebreč. Já mám poslední. No tak. Dobře. Takže děláme to nejlíp. Tak. Ty vole. Jo. Přesto jsem věděl, že ty budeš boss do internet. This is what I usually do every time I use the computer.
Takže tohle má být myš v podobě nějakého kamenu. Tohle asi vypadá jako... monitor Google Chrome, ano. TotalJerkWise.com. Enter. Happy Wheels. Play browse levels over editor. Blah blah. Everson Troll Freefall. Trollet. Já nebyl jsem vytrolen, protože jsem si myslel, že mě to sundá. Dobré. Glassbridge. Glassbridge se mi docela vždycky líbilo, protože to je tak těžký. My grandma can do this. Takže tvoje babička to dokáže udělat, jo? Proč mi to nejde? Dobře, možná už vím na to. OK. Nice, level 1, normal. Oh my god! Intense! Jo! Dal jsem to. A to nejsem tvoje babička. Epic Roastling. To si vezmeme tady tohle z toho velkýho tloušťka. Tloušťka velká býti. Počkej. No jako... Jasný, teď už. A proč? Ty žiješ, že jo? No, vydržíš, že jo, taky už si něco najedl. Už ses asi dobře najedl předtím a já to prostě nechytím! Třu dozadu. Dobrý. O, to mi fakt asi k ničemu. Teď žiješ. Ona mi to... Sykečka. Utrhla nohy. Od. Dobře, teď je to lepší. My se rozhoupeme. Rozhoupej se. To nešlo. Ty boh zas. Tohle je lepší. A proč jsem to posral? To je ono. Když nemám nohy, tak to dám. Dám to. Jeď. Jo. 21 sekund. Mačete. Je takhle. Killem. Pojď se, ty svině. Takže... Cože? Harlem Shake. Takže tohle bude naše první video. Video z toho melu. Hold face, má to držet, sakra. Aha. Hosty. Harlem Shake. OK. Jo, pořád se natáhnu, ty smáči. To bude naše první kolo z tohle dílu. A vidíte, máme tady Harlem Shake. Jo, se fakt víte, jsem fakt dobrý, víte, jo. Už to přestalo. It is for love to be
takový šoky. OK. Takže se s váma pro tento díl loučím. Co vám to aspoň trošičku líbilo. A uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím.